Nepotně more, vole. A more ti do piči. Do piči. To zkoušíš jako kurva. Jo, prdele, vyslo se mluve. Vyslo se mluve hnedce. Do piči, ale Veronika. To je kvůli kozlovi. Já do prdele nahrávám, ale. Je to piči. Ještě mi tady zdobí třeba, ne? Já si dám ty letku. Kam jdeš to vášku? Ale hovno, teď ti nevíš. Děčku, dobrá, teď to vrátím, už se natáčím. Já, ale co, už se natáčím. Jo, tak